Říkej mi. Jsem z tebe celá pav. A zamotaná. Stávám se hlavolamem. A nevím jak z toho. Láska je krásná věc. Jenže ta moje vždycky trefí do bílého. Asi to je tím, že dioptrie chtějí brýle a já je nenosím. Tak poraď. Babko, bylináško, co teď s tím? Jsem z tebe celá vedle. A mám v sobě splín. A neumím nic, než držet partu a jazyk. Abych všechno nezvorala jedním vyznáním, když padám na hubu uprostřed paneláku, asfaltu a kin. S filmem barevným, jak duha v zrcadle vin těch nevěrných prostitutek lásky. Máš ruce jak gobelín a přesličkové řasy. Jsem z tebe uhondaná jak služka v kočáře, co se poprvé svezla. Prosím tě, buď mi věrný, jak moje oblíbená deska, kde Bee Gees rozhýbají tancem i tíhu blázna. Říkej mi, že se ti líbím. Říkej mi všechny ty hlouposti klaunů, zamilovaných do role. Říkej mi, ať to vím. Bojím se vidět v zrcadle. Mám strach o tvůj stín, že se jednou přidá ke druhé a pak už nebude nic. A nebude proč. A pak už jen bolestín. Říkej mi, ať věřím či nevěřím, říkej mi, můj život je škrpál odhozený ke dveřím. Klíčovou dírkou, šeptej mi, ať to vím, nebo se zalknu, nebo se udusím. Dneska, kdy nenajdeš pevný bod, dneska, kdy člověk je víc a víc robotem, musíme přece být svým zákonem, aby aspoň v téhle křivotě bylo něco víc než obcházení a víc než Adamovo žebro. Pospíchám dát ti ruce, horké plotinky do dlaní. Říkej mi.